Pepo, čo to zaš problém? Ale, utopil Máni. Zabavte sa so zlatou klasikou Oldřicha Lipského. Jak to píšete ty objednávky, čoveče? Ty vy tam píšete úplný blbosti. Já jsem žádný objednávky nepsal, pane Karfí. To mě nezajímá, ale píšete tam blbosti. Jáchyme, hoď ho do stroje. Dnes popoludní na Jednotke.